Přišlo 8. kolo, kde jsme jeli do Brna na zbrojovku a vlastně byli jsme na prvním místě a Brno bylo na druhém místě, takže víceméně jsme jeli obhájit první místo a věděli jsme, že vlastně když prohrajeme, tak vlastně Brno se na nás dotáhne na bod. Jo, takže s nějakým tím cílem jsme tam jeli, ale samozřejmě jsme byli v takém laufu, že jsme si to nepřipouštěli a nejeli jsme tam pro bod, ale jeli jsme tam vyhrát. Myslím si, že i víceméně ta sestava a i vlastně ta hra tak tomu aj nasvědčovala, že nějaké ty šance jsme tam měli. Škoda, že jsme to neproměnili. Viděli jsme, že mají tam zkušeného Martina Kotulka vzadu na stoperu, jo, zkušeného golmana a vepředu nepříjemní vlastně mladí tehdy Pacanda se Švancem. Viděli jsme, že Pacanda je rychlý technicky, Švanci vepředu nepříjemný, dosti rád simuloval, jo, hodně rád padal, takže jsme věděli, že prostě že na něho nemůžeme hrát dost kontaktní fotbal. Na to jsme se zaměřovali a co si pamatuju, no takhle, tak nějaké střely jsme odblokovali, no takhle, a myslím si, že ani dokonce, možná jestli byla jedna střela na bránu, no takhle. Byli jsme spokojení, to že jsme tam hlavně neprohráli a s tím bodem si myslím, že byli jsme spokojení. Nastoupil jsem vlastně s Pavlem Bestou na stoperské dvojici. I když ze začátku rok předtím, no takhle, když vlastně začínal ještě za trenéra Jarabínského, tak byl takový ještě mladý, neskušený, ale teď vlastně v tom vlastně už ten další rok už se nějak tak vykopal. Trenér Jarabínský mu začal říkat Beckenbauer, protože hrál libera, hodně hrál za náma až 2 metry. Vlastně když jsme hrávali zónovou obranu, takže vy vlastně hrajete v laně. A Pavel se trošku vždycky hodně couval, což soupeři někdy toho využili, ale myslím si, že toho moc nevyužívali. Pavel byl zkušený, vykopal se a v té mistrovské sezóně hrál velmi dobře a říkám, velmi dobře se s ním hrávalo.